Dobré ráno. Pro mě tedy rozhodně ne. Po ránu mám totiž ránu. Ale můžu vám ukázat malý návod, jak se stát lepším člověkem. Tedy, jak vypadat jako člověk. Nejdříve skroťte svoje vlasy. Pak něco pro svěží dech. Dodejte unavené pleti vláhu. Pořádně. A probuďte ji. Nepřežeňte to. Teď přichází na řadu zázraky z Biodermy. Oblíbená micelární voda a nový Hydra Bio Perfecter, ideální podklad pod make-up. Něco na kruhy pod očima a konečně make-up. Hotovo. Pleť je hydratovaná, projasněná a perfektně sjednocená.